Zdarci lidi, tady Fíla a vítejte u dalšího videa. Dříve, když jsem ještě nebyl takový p*** a nedělal parody na různé youtubery, tak jsem natáčel daily vlogy. Některým se to moc nelíbilo, říkali, že to je o ničem, ale upřímně mě to celkom bavilo natáčet. Takže vítejte u dalšího daily vlogu. Ale než začneme něco dělat, tak se nejdřív musíme napapat. Tady máme bagetku, která připravuje moje ségra. V rodině jsem jediný, kdo neumí vařit, protože kdybych vařil, tak... Mega dobrý lidi. Dáte si taky? No a tak se jde k Tomášovi, pokud nevíte, kdo je Tomáš, tak je to můj bratranec, nebo taky nejlepší kámoš. Pokud jste ještě neviděli to video, já jsem udělal radost menším překvapením, tak čekujte lidi. Počkat, nemám roušku. Pokud se ptáte, proč furt nosím tuhle kšotovku, tak to je protože poslední dobou mám mega dlouhý vlasy, úplně napno. A Tomáš říká, že by mi ostříhal, ale já se bojím, že by za mě udělal Toreta za to, co jsem mu udělal v minulém videu. Sorry, bro. Tak už jsme tady, lidi. Oh. Natáčím vlog. Doma mega nuda lidi, takže se jde ven udělat nějaké ty fotky na Insta. Pokud ještě nemáte follows na mém Instagramu, tak mi to prosím hoďte. Děkuji. Udělej nějaký cool face. Tohle je moje sestrinka Linda lidi. Tak řekni něco diváku. No, můj Instagram je Filip Dank a Snapchat. Filip nemá Snapchat. Jelikož venku bylo moc lidí, báli jsme se, že bychom dostali kornu, tak jsme zase doma, ale teď nevím vůbec, co mám dělat, aby tenhle vlog byl alespoň trošičku zajímavý. Perníky jídlu, jo lidi, ne perník. Lidi, podle moje statistiky, tak většina z vás sledujících u mě nemáte odběr, takže 100k dosáhnu za dlouho, možná nikdy. Takže abych se nerozbrčel, tak mi sestřenka udělala hashtag nofufu play button. Díky moc, Lindo. Shit, lidi, to už nevypadá v play button. Tak nic, no.